vidíte u nás dobrá, včera mě napadl takový nápad. Je to neuvěřitelně jednoduché, zajdeme do Recent Tab, budu muset dohrát 20 levelů. Mám na to 200 pokusů, můžu přeskočit hacknuté levely a mám jeden skip. Zní to jednoduše, tak pojďme na to. Dobrá, začínáme tady levelem pro Ježišmarja, je to PD level, takže, o ne. Ok, skoro první pokus a ještě practice se počítá za polovinu pokusů, takže když budu mít 50 practice pokusů, tak se to počítá jako 25. Ok, takže první level, 6 pokusů, já si asi na to vezmu nějaký papírek. Dobrá, nevím proč jsem si s tím tolik hrál, ale nevadí. Tohle rozhodně nebyl pro challenge, tohle bylo absolutně easy. Dobrá, loh, sosíka, co si tu pro mě přichystáš? Téhle challenge se mi hodně líbí, protože buď to narazíme na úplně jednoduché levely, nebo narazíme na nějaké strašně těžké levely. A co tady mám dělat? Možná tak. OK, easy. 7 pokusů. 187 zbývá. Vlastně jsem se inspiroval nějakým jakoby Mario Maker challengem, ale v Geodeshi, který jsem viděl včera. Takže zajímavé. Dám je tomu pořád easy, tohle pořád bylo easy. Unnamed 8. Och, to už je rejtnuté. A, no výborně. No já nemám žádný speedhack. A svůj skip rozhodně nepoužiju. O bože, to snad ne. A kolik tady bude minut? OK, 1% trvá přibližně 5,5 sekundy. Takže 550 sekund, děleno 60. Aha, takže 9-minutový level, epické. Já se těším, jak tam na konci umřu. Doufám, že to bude na konci a ne třeba někdy teďka, protože na to bych nebyl připravený. Jestli tu umřu a ztratím tím 9 minut svého života, tak se naštu. Asi využiju svůj skip, na tohle nemám trpělivost. Ale jestli narazím na nějaký strašně těžký challenge, tak to bude nejspíš fail. Nelíbí se mi to, bylo to hnusné. GGU. Dobrá, bylo cool. Tak já teďka nevím, když jsem ten level skipl, jestli si ho mám počítat. Ale jo, budeme ho počítat. Uvidíme, třeba ještě tenhle challenge někdy udělám. Že nepřišel jsem o žádné životy, epické. Challenge fan, no to snad ne. Impossible wreck? Nemyslím si, bude to celkem easy. 19a, tam vidím dash orb. Jak jsem to dřív dal? Ok, dáme si practice. Počkejte, že 13 pokusů. Odejdeme a teďka practice. Look out, Dorami. Já ale nejsem Dorami. Dobrá, 11. No to je zrovna skvělé číslo, dáme si tak 5 pokusů. Dobrá, tohle nevypadá úplně těžce, mohl bych to dát. Easy. A 5 pokusů. Takže, 5, 10, 13. No to je zase to skvělé, mé oblíbené, neexistující číslo. Jak to mám spočítat, když to číslo neexistuje? Dobrá, už jsme ve čtvrtce. Zatím to vypadá dobře. Hard challenge, proč hard challenge? Tak, nebylo to těžké. 9 pokusů. Dobrá, tohle nebylo těžké, dáme tomu takový normál. Zbývá mi 155 pokusů, vypadá to zatím se mnou celkem dobře. Tak, coiny, ano! Ano, takovéhle levely mám rád. Odpočinkové, doufám, že tady nebude nějaký haďácký troll. Tahle animace je neuvěřitelně satisfying. Děkuji, tohle byl krásný level. Za tohle máš ode mě like. Byl to easy level. Sky. Ježíš, tohle to je pokus o level, no to snad ne. Ups. Dobrá, aspoň jsou tady ty přechody fair. Jsou tady reverse portály z nějakého důvodu, ale jsou fair a to se mi líbí. Doufám, že tady na konci nebude nějaký troll. Jemně se potím. Tak, jednoduché. Kolik pokusů? 2 pokusy. Tak, už se blížíme k desítce. Ale dobrá, dám ti like. Easy level. Just a test. O ne, tvůj test stojí za prd. Ale, zajímavé. Používáš move triggery. To je celkem cool. 4 pokusy. Jsem zvědavý, jak tohle video pojmenuju. Když to pojmenuju recent levely, tak to nevím, jestli budete sledovat. To je takový neepický content. No, ok, easy level. A jump. 10. level. A jo, jump generátor, cool.
Dobrá, tak teďka jsem zvědavý na svůj počet skoků. Ježišmarja, 8000. Dobrá, cool. Recent tap je opravdu zajímavé místo. Máš ode mě like, auto level. Dobrá, retrovej. O ne, to má jeden dislike. No to snad ne. Dobrá, dáme si rychle practice. To vypadá na složitější level. O ne, tady je můj konec, tady je můj konec. Proč já jsem si používal svůj skip, není to hacknutý level? Jak je tohle vůbec možné, tady tohle? Silně pochybuji o tom, že tohle je možné. Tohle musí být hacknuté. Aha, tak je to možný. O bože, co to má znamenat tady tohle? To znamená, že já to teďka musím dokončit, když je to možný. Aha, tak náš challenge právě končí. A takový hezký run jsme měli. A tady už je to easy celkem. A tady je to hodně easy. No, vypadá to jako nějaký takový Taiwan level trošku. A takovýhle ending, no to nemyslíš vážně. 65 pokusů, o ne. Ne, tohle neskončí dobře. Není tady nějaká secret cesta? Asi ne. Kolik má tenhle týpeček hvězdiček? 419. Tohle je jeho první level. Dobrá, tohle bude pravděpodobně hacknuté. Nemůže někdo s třema démonama postavit takhle těžký level. O tom silně pochybuju. No, tak aby jsem ještě nemusel ukončovat tohle video, tak to pojďme považovat za hacknuté. A jdeme dál. Hacknutý level nebudu považovat za dokončený. No, tady máme Michigan Challenge. To je jemný disrespect, ale tedy OK. Pojďme si dát tady ten triple, be ready for drop. Bože. Proč takovýhle level? Proč takovýhle? Když si vzpomínám, jednou na streamu jsem takovýhle podobný level dostal. No nic, byl to jednoduchý level. Pojďme to nějak reportnout. Asi auto level to byl. To je počkej, teď skopírované. Robrub 2. Dobrá, na tohle se nebudeme dívat. A jdeme tedy dál. Unnamed 1. Proč má všechno dislike? No ono je to špatné, tak jako se tomu trošku nedívím, ale... to je zase takový typický recent tab level. Tohle je opravdu příšerné. Dobrá, konec. Jeden pokus. Pojďme dál. Tohle bude zklamání, tohle video. Tohle bude teda... Já se vlastně při editování budu muset znova dívat na ten jeden level. No nic, tak nějak to přežiju. Dva pokusy. Je to ne Bloodbath. Tohle to je tak špatné. O ne, o ne. Uf, tak toho jsem se trošku lekl. Jeden pokus. Easy challenge. No, výborně teda. Zase dva dislikey. O ne, rychle to restartneme. No, tak tohle už se nepovedlo. Ježiš, ok, pojďme si dát practice. Doufal jsem, že to bude konec. Dobrá, zajímavý challenge. 11 pokusů, takže nějak 5. Procent, dobrá. Tak, easy, 5 pokusů, takže nám zbývá 139 pokusů. Na konci se možná ještě dáme ti like, ale dobrá, dáme ti like. Normál, na konci se možná ještě vrhneme, tady na ten retrovej. Nictuato level, je zase dislike. Počkej, to je prostě nightmare. A jo, auto nightmare ještě k tomu. Počkej, já jsem si zapomněl škrtat, kolik mám dokončených levů. No, tak mezi tím, co to tady bude jet, tak se na to podívám. Ok, měl bych mít dokončených 15 levů. Doufám, že to je pravda. Že to nefunguje. O bože. Doufám, že to byl jenom bug. Aha, tak znova jsem umřel. Výborně, pojďme si dát practice. Já to počítám teda nějak divně, si říkám. Dobrá, teď to budeme ignorovat a zmáčkneme orby. Dobrá, tady už je to v pohodě. Protože já když ten level dám na jeden pokus, tak si nepočítám ten jeden pokus. A teďka, když jsem na to měl 4 pokusy, tak počítám aj ten první pokus. To je... No, gaming ass, no, do příště to doladím, jestli ještě nikdy něco takového udělám. Ok, pojďme to nějak zničit. Dobrá, orb máme a já si půjdu odskočit. Level je tedy hotov na první pokus, takže v practice taky jeden pokus. Dobrá, sebereme si 4 pokusy ze začátku, takže 135 nám zbývá. Tohle byl 16. level
a už nám zbývají jen 4. Tartarus může si dovolit ten level přeskočit, to jsem neplánoval. Dobrá, já jsem ty pravidla ještě nějak jako extra nepromýšlel, takže dovolím si tenhle level přeskočit. Ale i tak se na něho podíváme, protože mě jemně zajímá, co to bude. Mně to prostě Tartarus. Ano, je to prostě jen Tartarus. Ale počkej. Oho, našel jsem tvůj secret. Nebo ne? Ano, tady to je. Ok, já to budu počítat tedy. Ano, nádherná secret cesta. Proč je můj trail tak rozbitý? Dobrá, 17. level hotov. 15 pokusů. Zbývá mi 120 pokusů. Já nevím, tak za tu secret cestu si nezasloužíš like. Easy? GG. Wait, what? Dobrá, náš 18. level je wait, what? O ne. Co to má znamenat tady tohleto? Dáme si practice? Tak, konečně. Dobrá, jestli se dostaneme přes ten straight fly, tak to nevypadá složitě. Nemůžu selhat takhle před koncem, to prostě ne. O, já jsem tady vlastně ve čtvrtce. Tak blízko jsem byl. A přitom tak daleko. Dává tohle smysl v tomhle kontextu. Dobrá, ten konec nevypadá těžce, vypadá to prostě jako takový Taiwan level. A 95. Nepíckej, to je tak 47. No, to nám asi moc pokusů nezbyde. Epické, dá se to na první pokus. Dobrá, máme šanci, dámy a pánové. 17%, dobrá. To už nedám. 20%. O, 27, tak blízko jsem byl. Po tomhle straight fly už by to mělo být easy celkem. Ale to už asi nejspíš nedám. Challenge končí, když se dostanu na 73. pokus. 69, síla 69. Nefungovala, bohužel. Dobrá, máme poslední pokus. No nic. Dobrá, tohle bylo první video z tohoto reset challenge. Nepovedlo se nám to. Ale tedy, pojďme se pojat, co by nás tady ještě čekalo za poslední dva levely. Dok. Tohle by si jim dal na první pokus. No tak ne. No, dva pokusy. A co unnamed? Jedna. Existuje vůbec ještě? A záhadně ano. Další easy level. No škoda. Dobrá, a to bude konec dnešního videa. Já doufám, že jste si užili. Uvidíme se u další videí. Jestli bys z tohohle chtěl nějakou malou sérii, můžeš hodit like. Uvidíme se u další videí. A čau.